Otrokovická radnice pokračuje v podpoře pravidelných dárců krve a kostní dřeně. Při Otrokovickém salonu byl pokřtěn nový městský kalendář a kniha o historii města. A memoriál Josefa Podmolíka v půlmaratonu vyhrál ukrajinský vytrvalec Viktor Starodubcev. Dobrý den, sledujete vysílání městské televize Otrokovice a její aktuální zpravodajství. Obyvatelé sídliště na Štěrkovišti dostanou pěkný předvánoční dárek. Otrokovická radnice se totiž rozhodla rozšířit počet parkovacích míst v okolí bytových domů a ulehčit tak současné situaci kvůli přeplněným parkovištím. Stojíme na Štěrkovišti u bytového domu číslo popisné 1224. Tady vlastně na tom parkovacím místě, co je přímo za mnou, dojde k přidání té zpevněné plochy z důvodu toho, že ty auta budou více zajdou směrem za mne, protože když stojí tady v původní té délce, respektive délce toho parkovacího stání, tak je velmi úzký prostor pro manipulaci, protože tady naproti stojí auta, které tady má šikmé stání a zůstává to tady možná velmi málo metru na vzajetí, vyjetí, takže opravdu zlepší se tady ta průjezdnost. Dále ještě víc vzadu je vidět už příprava na nové parkovací místa. Samozřejmě město vnímá, že tady je poptávka od občanů na ty parkovací místa. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ty parkovací místa ovšem jsou na úkor záboru zeleně a obecně veřejného prostoru a prostranství, takže je potřeba k tomu přistupovat zodpovědně a do budoucna i začít řešit možná komplexně obecně tady to parkování ve městě. Termín dokončení očekáváte kdy? A co se týče termínu dokončení, tak samozřejmě záleží na počasí, ale předpoklad je konec listopadu tohoto roku. Samozřejmě, jak jsem uvedl, bude-li hezky, může to být případně dříve, ale spíš opravdu ten konec listopadu připadá jako reálný, protože samozřejmě je podzim, takže konec listopadu, začátek prosince tohoto roku. Město Otrokovice, stejně jako v minulých letech, podporuje pravidelné dárce krve a dárce kostní dřeně. Pro tyto dobrovolníky je přichystána řada benefitů. Radnice tak chce zvýšit povědomí mezi obyvateli o důležitosti a významu dárcovství životně důležité tekutiny. Jednou z výhod, kterou dárcům poskytuje Otrokovická radnice, je sleva na MHD, dále pak výhodné vstupné na kulturní akce i další. Pro tyto účely je ale nutné pravidelně aktualizovat seznam dárců. Český Červený kříž Zlín poskytuje městu aktuální seznam dárců, kteří darovali krev či kostní dřeň v transfuzních stanicích Zlín a Uherské Hradiště. Vyzýváme proto občany Otrokovic, kteří darovali kostní dřeň či jsou držiteli zlatého janské plakety nebo držiteli zlatého kříže, a odběry byly provedeny mimo transfuzní stanice ve Zlíně a Uherském Hradišti, aby se přihlásili do 22. prosince na Městský úřad Otrokovice, odbor školství a kultury. Hračky, školní potřeby, ale také oblečení jsou předmětem charitativní sbírky, která má pomoci dětem ze súdánské vesničky Wat Ben Naga. Humanitární sbírku pořádá město Otrokovice společně s otrokovickými základními školami a gymnáziem Otrokovice. Průkopníkem sbírky pro děti ze Súdánu je Otrokovická základní škola Trávníky. Tam totiž studoval světově uznávaný archeolog Roman Onderka, který nad celou akcí drží ochranou ruku. Tradice sbírek pro sudánskou vesničku Wat Ben Naga už je, řekla bych, díl než pět let. Myslím, že sbíráme už minimálně po třetí. Tentokrát jsem ráda, že je to vlastně celoměstská sbírka. No a historie, v podstatě to začalo tím, že syn naší paní učitelky Onderkové vede archeologické vykopávky v Sudánu. No a všiml si potřeby pro místní děti a tím pádem slovo dalo slovo a začali jsme sbírat školní potřeby, hračky pro děti a oblečení. Není to jenom tak, že my sbíráme věci pro Sudán, ale několikrát tady byli vlastně přátelé ze Sudánu. Byla tady jednak učitelka vlastně z té sudánské školy, jednak tady byl dokonce honorární konzul Sudánu, no a také samozřejmě pan Onderka nám recipročně řekl, kde skončily věci, které my jsme nazbírali, no a proběhlo tady také několik besed, kde se děti dozvěděly vlastně o životě v této vzdálené zemi. No a dokonce jsme taky společně se sudánskými přáteli třeba vařili a ochutnávali jejich jídla, ochutnávali jejich kafe. 20 výtvarníků vystavuje svá díla na 11. ročníku Otrokovického salonu.
Při vernisáži se uskutečnil křest nového kalendáře a součástí slavnostního večera byl také křest knihy o osobnostech, které výrazně ovlivnily život v Otrokovicích. To byly takové tři docela významné akce a co mě nesmírně potěšilo, že vlastně tento 11. ručník vlastně salonu výtvarného přivádí tady více a více občanů našeho města, kteří vnímají kulturní aktivity v Otrokovicích a přišli si prohlédnout výtvarné práce zhruba 20 výtvarníků otrokovických, ale také těch, kteří nebydlí v Otrokovicích, ale byli přizváni k prezentaci svých děl. Takže z mého pohledu jsem moc a moc rád, že každým rokem tady vidím více a více lidí a samozřejmě směřoval jsem i poděkování těm, kteří vnímají, že Otrokovice potřebují spolky, které budou zvelebovat a zkulturňovat a ve se podstatě přispívají k tomu, že Otrokovice jsou také městem kultury. 18. ročník otrokovického půlmaratonu se konal na Baťově. Memoriálu Josefa Podmolíka se zúčastnili stovky závodníků od nejmenších kategorií až po dospělé. Součástí mezinárodního závodu byla i štafeta družstev. 18. ročník memoriálu doktora Podmolíka se podařilo nakonec přes všechny možné těžkosti, které byly spojené především s tím, že se městu podařilo zahájit rekonstrukci městské sportovní haly, tak i nám se to podařilo uspořádat na náhradní trati, na náhradním prostoru díky vstřícnosti města a sportovního areálu Baťov. Účast se nám podařila 145 startujících v hlavním závodě, spousta dětí, přestože jsme museli zrušit kategorie přípravek, tak spousta dětí v kategorii mladšího staršího žactva. Vynikající počasí nám vyšlo, takže super výkony. Účast, myslím, že druhá nejvyšší v historii, takže veliká spokojenost a myslím si, že tenhle ten ročník ukázal, že akce má životaschopnost i přesto, že se někdy vyskytnou nějaké problémy. No, co se týče těch dětských kategorií, tak máme velikou radost z těch výkonů, protože se běhali opravdu kvalitní časy. Ukázalo se, že tady ta cesta nastoupená z mládeží, jak v oddíle našem, tak z Línském, i ve spolupracující oddíly, jako je Valašské Meziříčí, Napajedla, biatlon na Lenkovice je správná a ty výkony byly opravdu na vysoké republikové úrovni, takže ta spokojenost zejména s těma mládežníkama je veliká. Závěr bych chtěl teda pochválit všechny spoluorganizátoři, kteří se mnou a s rodinou Podmolíku do uspořádání letošního ročníku šli. Ať už jsou to stavitel trati Vlastně Bukovan, město Otrokovice, TEHOS, technické služby Otrokovic, které nám pomohly se značením tratě a partneři akce Continental, Teplárna Otrokovice a další, kteří se podíleli na uspořádání tohoto závodu a Lanáček Otrokovice, kteří nakrmí závodníky, takže děkujeme všem a těšíme se na další spolupráci. Otrokovická Sokolovna se stala centrem pro setkání aktivních seniorů. Ve vnitřních i venkovních prostorách se uskutečnila soutěž ve sportovní všestrannosti s výstižným názvem Senioriáda. Naši seniori tady soutěží v 7 disciplínách, proto taky tato senioriáda se jmenuje 7 kroků ke zdraví, kdy si mohou vyzkoušet svoje fyzické aktivity, jestli se a vrací se ještě do svých dětských let. Takže já bych jenom třeba řekla, jaké máme disciplíny. Měli jsme tady chodník rovnováhy, měli jsme tady kladínky, máme tady balanční podložky, máme tady cvičení na kruhách, máme cvičení točení z obručí a házení na trny. Já bych řekla, že to zvládá velmi dobře, protože v podstatě jsou to jednak cvičenci z našich cvičebních hodin, jednak je tady i veřejnost a jak se teda dívám, jak jsem tady procházela, tak aktivita a nálada byla velmi dobrá. Účast je zhruba, jak jsme předpokládali, kolem tak těch 50 lidí, což jsme předpokládali, protože to první akce, bohužel nějak nám to přišlo zrovna na dušičky, ale nějak si myslím, že to tu akci nepoznamenalo. Dneska je navíc taky hezké počasí, takže lidi možná ještě budou dodělávat zahrádky, takže jsme předpokládali, že nás bude 30, takže se to splnilo víc, než jsme předpokládali.
5, 6, 7, 8, 9, 110, už to mám na prsách, 5, 6, 7, 8, 9, My jsme to právě zvažovali, jestli to máme dělat ve Zlíně, protože je to v podstatě požádané ve spolupráci s Českou unií sportu a s Českou asociací sportu pro všechny. My jsme vlastně krajská organizace, krajská Zlínská asociace sportu pro všechny. Takže jsme říkali, že to uděláme v Otrokovicích, protože tady je výborná atmosféra, je tady velká tělocvična a navíc je tady obrovské široké zázemí různých náčiní a pomůcek, které jediný tělocvična nejsou, protože tady je možnost tady ty pomůcky všechny prakticky uskladní. Takže pokud bychom opakovali příštím roce podle tady té úspěšné senioriády, takže bychom asi opět pokračovali tady v této tělocvičně. To byla poslední zpráva aktuálního zpravodajského bloku. A nezapomeňte, ve čtvrtek 16. listopadu se koná tradiční lampionový průvod a ohňostroj. Tak přijďte i s dětmi. Na viděnou.